dát dohromady hradní zříceninu není snadný úkol. Dát dětem hrát, co pak to je normální? Ale s pomocí... Tak to byla první výstraha. ...laskavých strašidel... Kdybyste nás nechali na pokoji, tak bychom nikdy nestrašili. ...se to i přes všechny překážky musí podařit. Nikomu jinému patřit nebude. Ať žijí duchové. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.